Pan Odvárka je tady, je to dobrý. Tak, teď se podíváme na zprávy. Liška se vloupala do domu, hlela si do postele, jde o Londýn. Se to stalo paní Trudy Barryové. Do jejího bytu vlezla liška ve třetím patře a lehla si rovnou do postele. Pravda je, že lidi, co žijou v Londýně, mě to potvrdili. V Londýně je nějak opravdu hodně lišek. Asi tam vzniklo i to pořekadlo, že lišky dávají dobrou noc, protože když si takhle lehají. Tak, tohle je dobrý. Na to dávejte pozor, když jsem mluvil o tom vzdělání. Tady to hned máte, vážení zákazníci. Omlouváme se za tiskovou chybu v zákaznických novinách. Špekáčky v pultovém prodeji, u kterého je nesprávně uvedená cena 79 korun za kilogram. Správná cena je, prosím vás, 7,90 za 10 deka. Tak. Tenhle člověk zůstane dezinformovaný do smrti. Tak. Kdy můžete zastřelit člověka? Dnes. Rovnou odpověď. Tohle taky dobrý. Nabízím hledání malého dítěte, paní Sklecán, Astra Park, 58 let, hodná, svědomitá, zkušená, časově neomezená, která má ráda děti a děti jí. To stačí. Takže když děťátko nemá, je napapaná. No. Po zaznění zvukového signálu opusťte hřbitov. Nevím, jestli to platí jen pro živý. Pozor, v zimě padá sníh, v létě pokrývač. Dobrá cedule. Prosím vás, na tohle se dobře podívejte. To je všechno inzerce na toaletu. Neuvěřitelná snaha. Cena použití WC 5 korun. Jednotný poplatek za použití WC 5 korun. Děkujeme vám, že platíte předem. Pokladna šipka použití WC 5 korun. WC, zákaz kouření, umyvadlo 5, pisoár 5, kabina 5, price 5 i zahraničně. To všecko, jeden záchod. Sklad uklízeček. Co byste chtěli víc? To stačí, takže vidíte, dezinformace tady mají široký pole, dámy a pánové. No, tak to by bylo všechno.